V dnešním videu mi byla dokončena dálnice, šel jsem na tajnou výpravu do Nedru a hromada dalších věcí. Užijte si video. Zdravím a vítám vás u dalšího videa z Mainu. Od minula se toho stalo docela dost a vám to hned ukázat. Jsem tady teď na spawnu, protože jsem si všiml, že tady docela dost věcí přibylo, takže se na to pojďme kouknout. První věc je, že jsem tady podložil spawn Soul Soilem. Tady ty cestičky vlastně, jelikož to je slab, což znamená, že to je jenom půl bloku vysoký, tak tam potom můžu hodit Soul Soil a jelikož mám Soul Speed na bodkách, tak jsem hodně rychlej. Takže přeprava po spawnu by mohla být docela pohodlná. Nevím, proč se to víc nepoužívá, tady to je super. Každopádně, co všechno tady přibylo? Tady přibylo hromada obchodů. Tady přibylo hromada obchodů. Tady vypadá, že se rýsuje nějaký obchod. Maty Shop. Obchod je ve výstavbě. Okay, tak to mě zajímá, co tady bude. Vypadá to jako nějaký nákladák, kámo, z čeho to postavil. Jo, normálně z copycat bloků a dal tam vlnu. Ty copycat bloky jsou tak úžasný. To je tak super. Tady to v normálně Minecraftu byste neměli šance postavit, aniž by to bylo 10x tlustší, jakož prostě neuděláš takhle malý blok vlny. Jsem si chvilku myslel, že by nemít čopla ještě mezi mnou a tichou poštou. Jebčka, to je vlastně jeho. Tichá pošta je jeho pozemek. Než si ještě půjdu teď vrhnout, co tady je za obchody, tak by mě zajímalo, co se mi koupilo v mém obchodě. XP lavičky. Oh, OK. XP lavičky se koupily. 32 diamantů plus 100 diamantů. OK, XP lavičky tak za 8 diamantů se kupuje nějak. Já to zlevním. Já tady všechno zlevním, jak si tady lidi neboje, jak si zvyknou na to, že si tady můžou kupovat nějaký věci. To nemůžu takhle nechat. 32 kusů za jeden, to je strašně levný. Ale na druhou stranu, já to tam takhle extrémně levný. Aspoň navnadím nějaký lidi, kteří si potom snad budou něco kupovat. Oh, name tagy si koupil někdo, to myslím si, že můj si koupil name tagy, takže to bylo 9 diamantů, OK. Tak ty ceny jsou teď mnohem levnější, třeba tady vydrskla za 12 diamantů, kámo, to jestli si nikdo nekoupí, tak tady je totálně vůr. Tridenty jsem teda nezlevnil, to mi přijde ta cena adekvátní, akorát jsem se rozhodl, že je na enchantuju, takže to udělám potom. Tady u name tagu jsem dal množstevní slevu, tady to jsem zlevnil asi 3x, protože to jsem měl předražený. Tak, tady má moon obchod a prodává tady, totem je teda slimy, to se nějak moc nezměnilo. Vlnu prodává, vlnu prodává, já bych si možná nějakou koupil, protože já vlnu žádnou nemám. Teď konkrétně ale mám pocit, že na kraftění různých věcí bude určitě potřeba. A moni má šíleně levnou, takže dokud to je takhle levný, tak si nakoupím hromadu vlny. Kámo, tady má ty enchantovaný golden apply. 4, to je skoro všechny moje diamanty, ale kámo, no čepl. To má rozhodně cenu vyšší než 32 diamanty, já mu to možná potom vykoupím. Každopádně můj shop za dnešek viděl asi 40 něco diamantů, což mi přijde jako docela fajn, na to, že to tady mám chviličku. No, každopádně, co tady teda přibylo za obchody? Tady koukám, že všechny ty obchody jsou od Moona, že tady Moon postavil další hromadu obchodů. Tady má už asi 5 obchodů, kámo. Tady to asi nebude mu, nebo to tady ještě ve výstavbě. Každopádně pojďme se to kouknout. Jo, tady to je nějaký černý trh, kde si prostě tady můžeš koupit villagery. Nasedni s ním na zebru, kterou můžeš přijít v mým shopy na spawnu. A nebo prostě dojdi pěšky. Jasný, jasný. Jestli člověk může koupit prostě villagera za 10 diamantů. Já mám teda villagery už doma, takže villagery nepotřebuju. Co tady je dalšího? Tady ještě v dole jsou jasně, jsou dole různý jako table. Každopádně villager, ale kam to už někdo na nějaký miner někdo měl, myslím, obchod s villager hlavou. Nebo to možná Iron Golem asi, že jo. Jo, další Moonův obchod. Vyprodává enchantované knihy, vodní enchanty. OK, protože já nemám respiration, mi chybí. To je respiration. Někdy si myslím, že jsem ho měl, ale u sebe teď nemám. Já si vyprodává enchanty, enchanty zrovna mám. S enchantama nemám úplně problém, takže ty si taky asi nebudu kupovat. Tady Moon prodává koně. Jaký tady má statistiky? To mě zajímá. Kam má dobrý statistiky na těch koních? Koně tady třeba tady ten koně hodně dobrý. 14,5 health. Jako Moon tady má šíleně dobrý koně, ale já vám za chvilku ukážu, co mám já za koně, protože jsem se rozhodl, že taky budu šlechtit koně. Klasicky. Sedlo a horse armor, jasný, když se prodává, kam když se prodává docela. To mi neříkej, že jste tady někdo koupil ten ironový horse armor. Kdybych si měl tipnout, tak si koupil někdo jako Moon ten ironový horse armor. Já by nabejtěl lidi, že se to lidi kupují. nevím reálně, protože to by mohla být docela dobrá obchodní strategie takhle dělat. A někdo už taky koupil koně, kdo už si taky koupil koně. No, každopádně, pro zatím to bude asi ze spawnu všechno. Já si tady jdu vzít svého koně, který tady mám skovanýho. Tak, nasedeme, vyskočíme a můj kůň je naprosto úplně úžasný. Já vám ukázal statistiky, jo. Speed, maximální speed má. Jump height, ještě by tam mohl být 0,04, ale to je totální detail. Každopádně ten koně je úplně úžasný, protože má ještě k tomu maximální počet HPček, co má. Jo, kam ještě jedna poslední věc jsem tady chtěl koupit. Já chci prostě od mu nakoupím úplně všechno irony, co tady má. Protože on je má strašně levný a mě došly irony. Já nemám iron golem farmu, takže tady to pro ně bude docela nice, že budu mít konečně nějaký irony, tak proč bych je nevykoupil, že jo? Co to ještě něco dalšího je? Jo, tady Moon asi prodává speedky na koně, jo. Vhazujte přímo do tady čestky, okay. OK. Tak já si koupím jeden speed, protože já teď mám horse feet, ale horse feet je docela lepší varianta než právě tady ty splash potiony, který máte jenom na 1,5 minuty a musíte je vařit.
Nice. Ok, máme speed. Sakra, tyjo, to je strašně rychlý ten kůň. Strašně rychlý ten kůň. Já moc i laguje zpátky, jak je rychlej. Tak, teď jasně nebych měl mít domov. Tady někdy budu mít postavenou dálnici, takže pojďme tím směrem. Jest jedním směrem. Jsem neskutečně šťastný, že on to můj postavil úplně krásně rovně. Že tam není fakt ani jedna zatáčka, tady snad není. Ani jedna zatáčka, protože člověk jde a jede úplně jenom čistě rovně, nemusí se o nic starat. Takže to je hodně fajn. Mě už vypršel speed na toho koně, což je škoda. Jsem tady už doma, tamhle už mám můj nedostavený barák. A mám tady, jak vidíte, docela dost velký progres. K tomu se ještě potom vrhnu. Protože teď mám aktuálně cíl získat spawner na Blaze, protože Blazery jsou docela dost nedostatkový zboží. Ten problém je, že nechci brát úplně ten Blaze spawner, který je tady nejblíž spawnu. Takže budeme muset najít nějakou novou fortressku, což je docela problém. Obzvlášť, když se budu muset potom vracet, ale mám takový nápad. Já si natěžím trošku soul soilu a jdu zpátky do báze, jo. Teď si to jdu nastavit, jestli si pamatuju, jak se to staví. Je můj plán, je, že já bych si takhle udělal díru a teď sem naházím, já teď nevím, jak to má být vysoký, ale dáme sem kyblíky s vodou. To jsem použil 6 balíků, já si myslím, že je potřeba 7, že jo. Teď, když sem dáme enderperlu, tak by mě to nemělo porovnat, enderperla by měla floutovat. Yes! Tady to bych takhle mohl udělat a potom by jenom stačilo, aby mě někdo vytáhl zpátky. Někdo jako Kelo, který bydlí asi aktuálně nejblíž. Tak napíšeme Vitovi, protože Kelo aktuálně avkuje. A snad Vita nebude avkovat, když se připojil před pár sekundem. Jo, já si tady zkusím pro koně rovnou a šel bych to k němu nastavit si. Tady máme koně, akorát to dobře zaroslo, já ho nechci tak úplně Vito. Takhle si ho prostě jen dáme. A rovnou vám tady můžu ukázat, jak úžasný ten horsví. Dáme mu tady to. A má na sobě speed 2 a jump boost 2, takže ten koně je úplně šílený. Třeba ani Vita bydlí tady tím směrem, myslím, že jo, kousek. Když pojedu tady, tady taky je, tady bydlí. Tamhle bydlí. Jo, tamhle má, myslím, ostrov už, že jo. Jo, to je jeho ostrov, jo. OK. Tak já si to nastavím, mě tady kousíček. Co tady, tady je to za portál? Tady se někdo snažil linknout asi. Nebo co? OK, tady si to nastavím. Koně narvu sem. Ne, on se mi takhle. Ach jo, on mi takhle ještě umře. Tak. Dobrý, dobrý, neumře, naštěstí. Já ti dám mrkve, abys mi tady nestěžoval. Jsem si hodil soy soil a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nádhera, teď sem hodím enderperlu, ta perla určitě nikam nespadne. A jakmile tady mi Vita potom zmáčkne trapdoor, tak by mě to mělo portnout na moji lokaci. Akorát si ještě musím postarat o to, abych vlastně byl v overworldu. Nemůžu být v nedru, protože to by mě neportlo potom jinak. Nemůžu být v nedru, ale to taky za nebude problém. Každopádně já si myslím, že jsem ready jít na výpravu. Tak a jsem tady v nedru a teď akorát potřebuju najít nějaký jiný fortressku, než je tady ta, která je tady nejblíž spawnu, kterou nechci vykrádat, protože tady pravděpodobně tu fortressku používá úplně každý na to, aby si zabíjel nějaký blazer a získal nějaký blaze rody, takže nechci zase si vytvářet takový monopol na blaze rody, ale myslím si, že až se mi to podaří, tak to bude úplně úžasný. Zkusil bych jít třeba tady tím směrem, protože tam to vypadá, že to nemá prozkoumaný, takže tam by něco snad mohlo být. A budu se připravovat takhle pomocí perel, protože to je prostě nejlepší způsob aktuálně asi pro mě momentálně. Jako představte si, že bych tady tu celou cestu musel jít znova se spawnerem. My tady sice můžeme si brát ty spawnery do ruky a podobné věci si můžeme brát do ruky, ale jakmile to máme v ruce, tak já bych nemohl házet perly. Já bych to musel projít pěšky a kopat si cestu, abych se nějak dostal zpátky, nebo jít off overworldu, což by bylo ještě snad horší. Takže já to udělám tak, že si ten spawner hezky najdu a až ho najdu, tak se nechám portnout od Vity. Trefím tamhle to? Ne, já jsem netrefil! Ach jo, a tady se můžu vykopat? Ne, nemůžu, protože tady je všude láva. Tak, a teď mi dejte fortressku tam. Yes, kámo, našel jsem jí. Našel jsem fortressku, let's go, okay, nice. Takže to je první mise splněna. Teď potřebuji najít nějaký spawner, což bylo stokrát jednodušší, než bych popravdě jako čekal. Ten spawner jsem našel instantně, ten spawner jsem našel v moment, kdy jsem přišel do té fortressky, nice. Okay, nope. Vás teď tady nechci zrovna. Teď si tady jdu postavit portálek. Ale možná nezapálíte mi portál, hoši. To já jsem si zapomněl flint and steel někde. Kdybyste mi tady zapálil, bylo by to super. Co ten blaze dělá? Střelej do mě, prosím. Yes, zapálil portál. No, teď si jenom takhle vezmu ten spawner do ruky. Projdu portálem. A napíšu Vitovi, jestli by mě neportnulo. Tak jsem tady teď na konci světa, těho 7000 bloků. OK, já ani nevidím, kam já ani nevidím, kde to, kam mám jít.
Jo, tady je spawn, takže teď potřebuju Vitovi napsat souřadnice, kam jsem to dal, protože já jsem si je velice chytře nezapsal. Ale mělo by to být tady někde, že jo? Tak já fičím, yes. Nice. Vyloženě stačí nám někdo, kdo mi na druhé straně, kde jsou loadnutý čánky, vlastně to zmáčknul, aby mi to portnulo zpátky. A už tam jede, nice. Už tam jede nejspíš na zebře, protože je docela rychle. Ahoj. Co tady vyvádíš? Já jsem si potřeboval vzít spawner z toho, na blaze. Takže jsem si nastavil vlastně Enderperlu. Okej. Okay. Jo, aha, sorry, tak to jsem mohl přijít dřív. Ne, pohoda, díky moc. Tak jo, ale díky, pohodě, čau. Taky díky. Tak zatím ahoj. Nice. Tak to tady máme. Fungovalo to perfektně, fungovalo to úplně úžasně a máme Blaze Spawner. Tak já se jdu do víc domů rychle, že by neměl být problém, protože tady máme svýho koně, určitě tam najem, protože si jídlo. Čitala snad, teď by se mohl spawnout Blaze a zapalit tady všechno, to úplně taky nechci teda. Máme Blaze Spawner, můžu si udělat nějakou hodně rychlou provizorní Blaze Farmu. Já absolutně netuším, jak se dělá Blaze Farma a už vůbec ne, jak se dělá v Overworldu, protože to není věc, která normálně jako existuje, že by se ti spawnovali Blazeové takhle ve světě. Tak, mělo by to být reálně už připravený, trvalo to fakt chviličku do postavení. A teď zabijeme Blaze, ať tady se už nespawnou. Vezmeme si spawner. Akorát já mám teď tady všude naspawnovaný Blaze, protože ten spawner nezastaví světlo, takže když se tam podložejí torčky, tak ty Blazeové se budou pořád spawnovat, takže já nevím, jak to teď zastavět. Teď tady máme naspawnovaný pár Blazeů, každopádně tady máme připravenou místnost. Tady máme připravenou místnost a tady jaký ten Blackstone, tak to akorát vykopu. Vezmeme mezi spawner. Hodím to tam. A teď Ježišmar, už tady spawnuju, ještě to není hotový. Tam je tady do každého rohu lávu a mělo by to reálně být hotový. A jo, kámo, já jsem zapomněl, že v Overworldu to funguje trošičku jinak. V Overworldu se ta láva nerozleje tak, jak se rozleje. A mi vůbec nedošlo, okej. Okay. Vezmeme lávu zpátky, že bych zkusil vodu. Voda jim bude dávat damage, takže já si tady dělám nějaký nekonečný zdroj. Okej, okay, oni tam fakt padají. No to funguje už teď? Nice, tak akorát stačilo replacenout lávu vodou a mělo by to fungovat takhle, okej. Okay. A teď by to mělo být ráně ready. Tady už můžu vlastně stát a čekat, až sem přijdou Blazeové. A takhle je zabijet a dostávat z toho Blaze rody. Jak vidíte, tady ty krásné, úžasné itemy. Tady ty itemy jsou super právě i tady na ty farmy. Když to tady přidělám se na tady to a na whitelist dáme Blaze rody, tak všechny Blaze rody v okolí 7 bloků se mi budou dávat do tady toho barelu. Takže já tady vlastně můžu zabít Blaze a všechno mi půjde do tady toho barelu, což je úžasný. Pokud jsem tady tak minutu, fakt jsem tak chvilička, máme 36 Blaze rodů, tady ještě mám 22 od předtím. Kámo, tolik Blaze rodů jsem snad ani neměl teďka. Nice. Každopádně napište mi, co se vám v této videu líbilo, abych věděl, co byste rádi viděli v dalším díle. Všechny komentáře se vám pokusím posrdíčkovat. Každopádně doufám, že se vám v této video líbilo, uvidíme se u dalšího a ahoj!